lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky. Tentokrát je s pětkou chvil, kdy se Země přeměnila na jinou planetu. Alespoň tak to vypadalo 7. června 2023 v New Yorku. Podle indexu ovzduší měl New York nejhorší kvalitu mezi velkými městy na světě. Na vině byl kous pohybující se na jih z více než 400 lesních požárů zuřících v Kanadě, se kterým bojovalo celé severovýchodní pobřeží. Varování o kvalitě ovzduší bylo vydáno ve 13 státech Ameriky a dotklo se přibližně 115 milionů lidí. Velký smog zasáhl Londýn 5. prosince 1952. Vzhledem k ochlazení se tu spálilo více uhlí než obvykle. Ve stejnou dobu se objevily i první dieselové autobusy. Silně znečištěný vzduch byl uzavřen vrstvou chladu a koncentrace nečistot se dramaticky zvýšila. Smog byl tak hustý, že občas znemožňoval dopravu. Vstupoval do budov a tak byly rušeny koncerty, divadelní představení i promítání filmů, protože diváci neviděli na jeviště nebo na plátna kin. Černobylská katastrofa. Po výbuchu jaderné elektrárny v roce 1986 bylo okolí evakuováno a zóna vyloučení se proměnila ve strašidelnou pustinu. Zamořená oblast s opuštěnými budovami, rostlinstvem a zvířaty vytvářela postapokalyptický dojem, podobný krajinám z vědecko-fantastických filmů. Opuštěné město Pripyat a okolní krajina, zamořené radiací, nakonec vypadají jako z jiného světa dodnes. Ne za všechny katastrofální projevy Země ale může člověk. Za proměnou krajiny mohou i takové erupce sopek. Za všechny skutečně obří byla erupce Tambody v Indonésii. Následná vulkanická zima v roce 1816, známá jako rok bez léta, způsobila globální pokles teploty, což vedlo k neobvyklým povětrnostním podmínkám, neúrodě a hladomoru. Obloha byla zakryta prachem a popelem s dramatickými zápaly slunce a celkově temnější oblohou. Vedle požárů tornád nebo zemětřesení dokáží změnit tvář planety písečné bouře, jako tomu bylo například loni nad jižní Arizonou. To připomínalo písečné bouře, které zničily zemědělskou půdu a proměnily ji v pustinu v Americe ve 30. letech minulého století. Upřímně ale naprostou změnu a obrovské pozvýšení dokáže přinést i takové zatmění slunce. Mimochodem v Česku bude alespoň částečně pozorovatelné v březnu 2025. Tak jaký místo na Zemi vám přijde jako na jiné planetě? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase brzy. Adios amigos, čus!